Co tady dělá ten trpajzlík? Fuj! Žádnej trpajzlík. Jsem profesor zmenšování Řehoř. My jsme solidní vydavatelství a takovej škvár. To se nezlobte, ale to prostě nejde. Trpajzlík? Ne. Je, čau tati, co dělají tví nápadníci? Ale Saxánko. Saxáno, v knihách vázaných. Tam je dneska ten. A ještě nekončí. Zastavte! Kde to jsem a co si zač? Saxana. Z druhé B. Tak co, nechceš se k nám na chvíli podívat? Na chvíli třeba jo. Večer. Mrkev k večeři? Copak jsem králík? Prej se tady objeví nějaký neznámý a nebezpečný zlo. Stuhni, páprdo! Vypadáš hrozně, ale já tě stejně miluju. Tak rychle, za chvíli budou lítat čarodějnický holky. Že já blbec jsem to nevyhodila. Tak takovou odvahu bych teda neměl. Ale měl. Kam jsem ten lexikon? Kde jsem ho nechal? Od 15. září uvidíte ve vašich kinech. Pane předsedo, řekněte panu primáři, jak jste byl malý linkatej, že si nevymýšlím. No tak vidíte, no. A jak jste po mně skákal a ten trpaslík, jak byl vzteklý.